nějaký křivostí geomorfologicky definovat. A to mi vlastně, to se, výsosky se to dělá jednoduše, to je nějaká zonální analýza, která vám k tomu vždycky hodí nějakou další tabulku, která říká, že elementární forma má charakteristiky sklonu, tohle je relace, která je vybudovaná, že jo, a tady k tomu máte další tabulku. Takže vám ty procesy, vám vlastně tady v té předchozí fázi, ten proces vám jenom plnil existující atributy. Tady, když spustíte proces, tak ono vám to v podstatě mění strukturu databáze, protože vám tam přibývají nový tabulky. Jo, i to se může dít a speciálně kvůli tomuhle tomu je v analytickém GISu vždycky trošičku nepořádek. Je to takový, že vám vznikají pořád i nový a nový vrstvy a když si to začnete pojmenovávat jako pokus 1 až pokus 15, tak za chvíli nevíte, co znamená. Dobře, takže to je k tomuhle tomu. Tady je to jednoduchý. Nějaký model builder, zonální statistika jako tabulka, vytvoření relace a máme změněnou strukturu databáze. A pak takhle vypadá ve výsledku. Tohle je fyzický model, který se vztahuje k elementárním formám. Jo? K tomu jednomu zelenému boxíku, který jsme si tam vytáhli na těch konceptuálních, u toho konceptuálního modelu. Takže to je to fyzično, takhle je to prostě uložené v té databázi. A teď já si můžu říct, když se budu vracet zpátky k tomu logickému modelu, tak buď to můžu použít ten model, který jsem měl, anebo třeba řeknu, já nebudu zobrazovat tady atributy, čím se mi to jako velmi zjednoduší. Dám tam jenom ty třídy, konec konců, tak jak je to tady použitý pro něco, a zobrazím tam relační a topologický vazby mezi těma třídami. Tím bych se vrátil k tomu logickému modelu vyjádřeným tady v filozofii Fera modelu. Tak, tohle teda byl příklad, který se týkal tohle je příklad, který se týkal jak té procesní části, tak té strukturní a chtěl jsem ukázat, že to často spolu může úzce souviset. Další příklad, ten bude směřovat na ty era modely, budeme pracovat jenom s tím, co jsme viděli teď v tom použití pro ten fyzický model. A ten příklad říká, podívejte se, vy tady máte nějakou databázi, jsou tam nějaké vrstvy, my moc nevíme, co v těch vrstvách je, jak to používáme a chtěli bychom v těch vrstvách udělat pořádek. Reálně se jednalo o City of Encinitas někde v Kalifornii, kde jsem byl v tu dobu na stáži. Řekl bych město, satelit většího města, velikost zhruba Stříbra, abyste měli představu. A oni měli tam asi 120-150 shapefileů a ta hydrologie byla jedním z nich, kde se jako to mělo uplynit. Šlo o to, že oni to používali prostě v různých odděleních na městě a chtěli mít jednu centrální databázi, kterou pak budou všichni přistupovat. A ta hydrologie je relativně malá, proto je tady ta ukázka. Jinak, když půjdete na Courseware, tak tam máte ty obrázky, které tady v té prezentaci nebudou někdy úplně čitelné, tak tam máte k dispozici ke stažení, jo? Takže se tam můžete podívat. Byť já už jsem v podstatě tu legendu používal, aniž bych ji vysvětlil, tak tady máte teda dovysvětlenou. Máme třídu, ta třída může být tabulka, může to být botlinie polygon, může to být nějaký raster, asi celkem uchopitelný. Ta třída se skládá z nějakých atributů, přičemž to, co je bělohomodrá, nebo co to je za barvu, tak to jsou atributy, které jsou generované tím softwarem, na ty byste neměli sahat. No a potom jsou tady atributy, se kterými máte pracovat. Plný zobrazení třídy, který je zjednodušený. Atributová vazba, to je tohleto. A tohle je topologická vazba. Já vám tam potom ještě ukážu, ty topologické vazby nenajdete takhle nakreslený, podle mě jinde, než to, co dostanete modely ode mě, protože
ty topologie se v tom standardu zapisují jinak, ale je to zapsání podobně jako relace vyhovovalo víc, takže jsem tam používal tohle. Jinak, teď nevím, jak je to na současné verzi ArcGISu, protože on to nevyvíjí přímo Esri, ale existuje prostě nástroj, kde vy máte geodatabázi, pustíte si ten nástroj a on z toho do Microsoft Visio vysype tyhle ty obrázky a můžete s tím pracovat. Tak, tady jsme si k tomu ještě navrhli nějakou trackovací legendu, tady je nějaký problém, něco, co chceme smazat, co navrhujeme ke smazání, co navrhujeme jako přidání, což je jako asi logické. Tak, aktuální stav je tady, teď nevím, 12, 13 tříd, nejsou moc dobře popsaný a tohle to je jenom ten zjednodušený pohled na to. S tím, že už je tady, bude to vidět líp za chvíli, ale už je tady nějaký členění, co si myslíme, že s čím souvisí. Tak, pak existuje nějaký fyzický návrh a tohle to je ten výstup. Tady jsou ty topologie zapsané po staru. A teďko, buď to se můžete koukat do toho PDFka, kde to máte všechno najednou, anebo já to tady mám zvětšený. Takže aktuální stav nám říká, že vlastně tady máme nějaký tříny, které se stahují k vodě. Jmenuje se to, že tady je Streams. Jo, Streams jsou tady, takže jsme říkali, jo, tak tohle to vypadá, když jsme se podívali až do těch dal, že jo, to jsou vodní toky na území města. A pak jsou tady nějaký tři typy vodních ploch. Ono leží na pobřeží Tichého oceánu, takže tady jsou nějaké laguny, ne, teda Pacifický oceán, záplavové laguny a nějaké jezera. Pak jsou tady povodí a pak jsou tady nějaké analytické vrstvy. Takže my jsme říkali, OK, pojďme to teda jednak očistit od těch názvů, které se tam přidává databáze. Navrhli jsme takovýhle členění, že tady budou tam vodní toky, vodní plochy, s tím, že jaký je to typ vodní plochy, to jsou vlastně tři třídy sloučily vědí a nějak se s tím potom popasováváme dál. Ukážu já. Ty povodní jsme taky nějak vyřešili a tohle jsou analytické vrstvy, které jdou přes to typu, co se stane, když přijde tsunami, stoletá povodeň, záplava z nějakých těch lagun a prostě tam těch analytických vrstev si můžete vymyslet samozřejmě potom N. Pak bylo důležité jít až na úroveň atributů, kouknout se, který všechny atributy jako má smysl udržovat, protože co se vám stane jinak? Když dostanete shapefile, který už jako máte v ruce jako třetí, čtvrtý, tak jak to nikdo jako ty atributy nemaže, tak on jich má za chvíli 50. Je to problém s uložením a je to problém s tím, že se v tom nikdo nevyzná. Takže samozřejmě jako mazat atribut je vždycky trošičku problém, protože musíte přemýšlet, jestli ho opravdu můžete smazat. Ale jsou věci, kdy to smysl má. Příklad tady, že jo, uložen dvakrát plocha toho atributu. Další klasický příklad je, když si shapefile získáte z DXF nebo z DGN, tak tam máte všechny ty vrstvy, všechny ty kerovské vrstvy a další klíče, texty, máte jako atributy. A když pak vidíte, že to máte všechno v jednu vrstvě, tak asi prostě nemá smysl jako udržovat, že ta třída byla ve vrstvě 1. Případně ty atributy přetransformujete v něco jako srozumitelnějšího a pak ty kerovské atributy formazujete. To jsem odbočil. Takže tady prostě až fakt ta úroveň sloupečku, návrhy, co s tím dělat, teďko tohle jsou zrovna ty basins, sub-basins, tak tam jsme navrhovali, a tohle zatím nebudu vysvětlovat, tím se dostanu na příštím příkladu. Je tam nějaký návrh, jak by to mělo být udělaný, to samozřejmě pak nesete k tomu zákazníkovi, ono to koukne, říkají jo, ne. Tady jste prostě jako navrhli něco smazat, ale my to potřebujeme, že jo, takže nic takovýho. Tak, tady jsou ty vodní plochy, na ty se chci zaměřit. Vodní toky patří do toho samého.
A tady je něco, čemu se říká subtyp, což pokud jste si už dělali ty jestli kurzy, jak jste to asi potkali, případně to potkáte. A vy tam vlastně u těch vodních ploch můžete nadefinovat typy, kterých to je. A protože u všeho vlastně byly ty samé dva atributy, název a nadmořská výška, nic jiného tam nezbírali, tak to můžete hodit jako do jedné prvkové třídy, jako by do jednoho shapefile. Kdyby Pacific Ocean měl úplně jiný set atributů než ty laguny, tak to do jedné třídy dát nemůžete. Jiný příklad je třeba máte různý druhy elektrických sloupů prostě pro elektrické vedení a vy to můžete rozčlenit na sloupy pro vysoké napětí, pro velmi vysoké napětí, pro nízké napětí za předpokladu, že o každém z těch sloupů sbíráte stejný set atributů. Když je to pro každý jiný, pak to znamená rozdělit to do dvou tříd. Jinak poznamenávám zrovna to, jestli Jorita bys teda umí jak to politické vazby, tak relační vazby až na úroveň. Co je jako docela dobrý, že na úrovni těch subtypů vy můžete řídit povolené hodnoty. To znamená, když budete mít různý subtypy třeba u silniční sítě, tak je tam pak máme ten příklad, tak pro dálnici povolujete od 80 do 130 rychlost, pro ostatní komunikace, které jsou ve městě od 0 do 90, že jo, a město 0,50. Takže pomocí tohohle toho vlastně můžete docela dobře polepšit doménové integritě databáze. Jo? Že tam nedovolíte tomu uživateli pak zadat nějaký nesmysl. Tak, takže to jsou subtypy. Další jsou ty analytické vrstvy, tak tam ty se potom, vlastně tři jsme řekli, že necháme a jednu smažeme. Pak se tam budovaly domény. Tady v tuto chvíli je tady jenom boolean doména. Když ji aplikuju na nějaký atribut, tak prostě můžu říct, už tam fakt můžu vložit jenom ano nebo ne. Tady jsou ty topologie, které jsou zapsané tím starým způsobem. Jednak je tam něco jako topology rank, tam se dostaneme ještě, topologická priorita. To znamená, které třídě se nemění geometrie při snaze o nápravu topologie, že čím nižší rank, tím vyšší priorita. Takže tady se nebude hejbat subbasin, protože je podrobnější. Jo? Takže proto ta podrobnější vrstva se nehejbí. A tady jsou potom definovány ty jednotlivé topologické pravidla, jsou na jedné hromadě, je to prostě jiný způsob nápisu. Pak se může stát, že si nevystačíte s těma topologickými pravidlama a pak musíte sáhnout ještě do toho, že budete říkat, milí uživateli, až to budeš v tom ArcMapu modelovat, tak prosím tě dbej na takovýhle pravidla při kreslení těch čar. Ale to samozřejmě už jako spoléháte na to, že ten uživatel to udělá dobře, ale nemáte šanci to jako ovlivnit z té databázové úrovni. Tohle bylo dělané ještě na verzi 9, možná 8, Argisu 8, takže nevím, jestli už některý z těchto konkrétních tam nejsou včleněny, protože s Argisem 10 přišel nový set pravidel, ale tak ten princip je asi jasný. Tak, a teď ještě, abych vám ukázal, že když teda řešíte existující databázi, tak vám nestačí podívat se jenom na názvy atributových sloupců, ale vy se potřebujete podívat i do těch jednotlivých hodnot a zjistit třeba, že jestliže tam je někde napsáno vodní tok název, tak to je sice hezký a můžete mít představu, že vytvoříte mapu vodních toků a vy se tak podíváte do těch atributů a zjistíte, že sice to tam je, ale je to z 50% nevyplněné. Což už City of Encinitas vyměli, já nevím, 6 plát, ale prostě relativně málo vodních toků, tak to doplníte snadno. Když to bude situace, že jste si stáhli data z ArcChar verze 2, kde to ještě nebylo doplněné,
a budete chtít udělat mapu říční sítě České republiky a zjistíte, že 3/4 řek tam nemá názvy, tak je to jako trošku potíž. Tím už nechci hanět Darkshire, to bylo svýho dobu jako v podstatě úžasný zdroj, protože nic jiného volně nebylo. Ale používám to jako příklad ukázky toho, že záleží i fakt na naplněnosti toho atributu. Takže my jsme to tady řešili, já tady mám někde vytažený příklad. U těch povodí, to byly nějaký řády povodí, tak my jsme viděli, že to jméno bylo vyplněno v 81% případů, tady v 18,75% nebylo, což teda by mohlo indikovat problém, ale když jsme viděli, že teda v absolutních číslech je to relativně málo, tak jako doplnit to tam není potíž. Takže je skutečně nutný jít až na ty jednotlivé atributy. Tak. Takže to byla ukázka dvou možných přístupů k modelování databáze. Teď nás budou čekat jako podrobný vhledy do toho, jak funguje SVG Database, pomocí čeho to můžete modelovat. A v závěru bychom se podívali, toho našeho celého cyklu, bychom se podívali i na to, jak modelovat nejenom přemodelovávat už existující databázy, ale jak vytvářet databázi úplně od základu, geografickou databázi. Přiznejme si, že to není úplně častý případ. Většinou fungujete tak, že dostanete nějakou variantu, tady jsou data, zkuste proto vymyslet novou strukturu, případně to byl ten příklad z toho hydrologií, že? Nebo máte tady geomorfologický informační systém, ale tam už stejně jako vstupuje vám tam demo, vstupuje tam topografická mapa. Další věci si můžete vzít už na vstupu a v podstatě to, co tam dodáváte, už jsou nějaké vaše aplikační tematické vrstvy. Jo? To je, přiznejme si, ten častější příklad. A je to o to jednodušší. Jo? Ale chceme zkusit se podívat teda i na ten na to, jak říkají, from scratch, prostě z ničeho to vybudovat. Tak, v rámci cvičení teda bychom měli navázat na to poslední, kdy tohle, co tady je napsáno, tak v podstatě je součást té další přednášky. Já vždycky řeknu něco konkrétního a vy se podíváte, jak by se to dalo modelovat v geodatabázi. Což budete mít asi za domácí úkol, abychom stihli obě ty přednášky. Já to teď teda tady ukončím a dáme asi pauzu, nebo jestli budeme pokračovat.